Nastává slavný den, okamžik, na který se nezapomíná. A vy, televizní diváci, můžete být díky našim kamerám přitom. Jo! Oni, už jedou! Jedou! Veselé! Veselová, zařaďte! Já jsem lichá, soudružko! Neodmlouvám a utíkáme! Veselé! Já tě moc vítám tě taky. A co si o tom myslí soudružky ošetřovatelky? Soudružka Konopníková a soudružka Škopková. Já bych chtěla říct, že u nás jde přestavba tak rychle, že my už dnes se máme líp než zítra.